Vážený pane premiére, vážené dámy, vážení pánové, problém zadlužení veřejných rozpočtů se v poslední době skloňuje prakticky ve všech zemích Evropy, Českou republiku nevyjímaje. Zadlužování se stává největším strašákem naší budoucnosti. Co si však občané pod pojmem dluhy veřejných rozpočtů představují? Často jsou chápány jako dluhy nějakého imaginárního státu, případně problém vztahují k centrální vládě a jednotlivým ministerstvům. Možná si však málo kdo z nich uvědomuje, že veřejné peníze se skládají z rozpočtu města, obcí, krajů a státu. Nestačí šetřit a být zodpovědný na jedné úrovni veřejné správy a na jiné nikoliv. Zodpovědný přístup k veřejným financím musí jít ruku v ruce jak na celostátní úrovni, tak na úrovni regionální. A tady můžeme vidět zásadní rozpor způsobený současným rozložením politických sil v České republice. Zatímco státní rozpočet je spravován středopravicovou koalicí, která si plně uvědomuje nutnost omezování veřejných výdajů i za cenu nepopulárních opatření, v krajích, které jsou ovládány sociálně demokratickými hejtmany, se prakticky nešetří vůbec. Populističtí hejtmani neustále zvyšují výdaje, aby alespoň z části splnili své nezodpovědné předvolební sliby. Deficitní rozpočty pak kryjí úvěry z různých bank. Co to pro občany v jednotlivých krajů v budoucnu bude znamenat? V konečném důsledku omezení veřejných služeb, jako je dopravní obslužnost, oprava komunikací a tak dále, neboť úvěry, včetně úroků, se musí splácet. Dostáváme se tak prakticky do schizofrenní situace, kdy jedna úroveň veřejné správy šetří a jiná nezodpovědně rozhazuje. V Jihomoravském kraji bylo v roce 2009 rozhodnuto o přijetí rámce úvěru z Evropské investiční banky ve výši 2 miliardy korun. Hejtman kraje zdůvodňoval přijetí úvěru tím, že v době krize je potřeba podpořit ekonomiku kraje. V současných číslech kraje se sice výše zadlužení papírově na 100% neprojeví, neboť jeho splácení je často posunuto, ale skutečnost je jiná. Zajímavé je, co se z tohoto úvěru financuje. Jsou to především investice, které zvyšují mandatorní výdaje kraje. Příkladem je výstavba nových domovů důchodců, přičemž není zajištěno následné financování provozu těchto nových kapacit. Příklad zvyšujícího se zadlužování Jihomoravského kraje je možno vidět na sestavení jeho rozpočtu na rok 2012. Rozpočet kraje na tento rok byl schválen celkovými příjmy 5,15 miliardy korun a výdaji 6 miliardy korun. Z toho je zřejmé, že rozpočet je sestaven jako deficitní, a to ve výši 850 milionů korun. Tento deficit je financován úvěrem z Evropské investiční banky. ODS dlouhodobě kritizuje účelnost úvěru. Čerpání úvěru pouze a je jen zadlužováním našeho kraje a ne motorem jihomoravské ekonomiky, jak se nám to snaží namluvit současné vedení kraje. ODS byla připravena podpořit projekty financované i z úvěru, které ale přinesou našemu regionu další prostředky. To znamená použít úvěr pro kofinancování projektů, na které získáme další dotace z evropských fondů či státního rozpočtu. Čerpání úvěru je však koncipováno tak, že 60% půjčených prostředků nepřinesou Jihomoravskému kraji další zdroje. To považujeme za naprosto alarmující a ukazuje to na naprostou bezohlednost stávající koalice ČSSD a KDU-ČSL dalším generacím. Schválený rozpočet na rok 2012 také ukazuje na velkou míru nesystémovosti při jeho sestavování. Na jedné straně krácení dotačních programů, které pozitivně ovlivňují rozvoj kraje, jako je například program rozvoje venkova, který je určen pro menší obce našeho kraje a je meziročně krácen o více než 75%. Na druhé straně jsou to výdaje, které kraj výrazně zadlužují. V období krize, kdy dochází k výrazným úsporám jak v soukromé sféře, tak na úrovni jednotlivých ministerstev, úspory provozních výdajů krajského úřadu jsou nulové. Další položkou, kterou kritizujeme, je placení poradců za různé poradenství, kteří kraji nepřináší žádnou hodnotu a jsou využívány vyloženě pro stranickou práci ČSSD. Poprvé se v rozpočtu objevuje položka příspěvek na krytí výdajů na vzdělávání s částkou 107 milionů korun.
Jedná se o dotace na dokrytí mezd pracovníků školských příspěvkových organizací a hrazení učebních pomůcek. Je to přímý důsledek neschopnosti současné krajské koalice provést včas a dobře optimalizaci středního školství. Dále ve výdajích se objevují nesystémové dotace, jejichž účel je upřesňovan v průběhu roku, namísto přesně stanovených pravidel při sestavování rozpočtu. Takto kraj uhradí za rok více jak 50 milionů korun. Celková výše úvěrů a půjček Jihomoravského kraje je téměř 3 miliardy korun. Splátky těchto úvěrů se postupem času vyšplhají až na 200 milionů korun ročně. Přičteme-li k tomu zbytečné výdaje, o kterých jsem hovořil, jako je například školství, na provoz nových kapacit domovů důchodců, dostáváme se na částku vyšší jak 300 milionů korun ročně, o kterou se do budoucna zvýší výdaje, přičemž zdroj příjmu je značně nejistý. Naše ekonomické plány. Jednoznačně zastavíme další zadlužování Jihomoravského kraje. Využijeme evropských peněz transparentně do smysluplných projektů, jako jsou opravy silnic nebo tvorba pracovních míst. Stop nesmyslným projektům. Je potřeba zabezpečit plnohodnotnou, racionální a funkční síť škol, tak, aby nemusely být dávány nadbytečné výdaje, o kterých jsem hovořil. To by byla úspora kolem 100 milionů korun. Je potřeba provést úspory na krajském úřadě, zrušení institutu tzv. Poradců. Také je potřeba zastavit nesystémové dotace. Naším programem je pustit konkurenci na železnici, kde předpokládáme úsporu ročně více jak 100 milionů korun. Zavedeme efektivní a transparentní výběrová řízení. Organizace kraje zajišťující centrální nákupy s více jak diskutabilními výsledky stojí provozně téměř 10 milionů korun. A přehodnotíme dotační tituly a ostatní výdaje kraje. A naopak posílíme podporu cestovního ruchu na Jižní Moravě, dopravní infrastrukturu a projekty podporující vědu, výzkum a vysoké školství. Naše politika vyrovnaných rozpočtů má jasný cíl. Zajistit stabilní ekonomické prostředí. Pouze nezadlužený kraj může poskytovat občanům kvalitní veřejné služby v oblasti dopravy, školství, zdravotnictví, sociálních věcí a v dalších oblastech. Na rozdíl od kraje topícího se v dluzích, který splácí nesmyslné a zbytečné úvěry na úkor výše zmíněných veřejných služeb. Děkuji za pozornost. Já také děkuji lídru krajské kandidátky v Jihomoravském kraji panu Jiřímu Crhovi a dovolím si pozvat k řečništi další ženu, další lídryni naší krajské kandidátky a tou je tentokrát paní Eva Bartoňová